Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska budu hrát Clash of Clans, Castle Cash teda, já jsem hrál Clash of Clans, ale teď se trochu, no. A ono, já vám chci ukázat, co se to jako dělá a prostě takový, že vy jste postavíte nějakou vesnici, pak budete mít nějaký takový stánky a tam budou prostě takový vlastně můžete vylepšovat. Tady si můžete udělat nějaký vojáčky. Já mám už třeba legendárního, to je, počkejte, já vám ho najdu, nevím, jestli ho uvidíte. Tady je ten, jak má takový šátek. Takový ten velký, největší. Takový, no. A já vám ho pak ukážu v boji. Ten je dobrý. Já mám už takhle třeba na 6. levelu ty obrany, takže tady pak máte takový minihry, ale já teď na nějakou nemůžu, protože já nemám nemám moc, takže já na to ještě nemůžu. A já vám ukážu takovou jak to vypadá. Načítá teď loading. Co to dělá docela dlouho. Ty jo. Jo, to nejde vůbec. To nejde. Třeba bych musel vypnout a zapnout. Tak jo, já vypnu hru a zapnu. Tak počkejte chvilku. Tak, zapnem. A teď už to půjde. To už normálně mělo jít, takže tak tohle ne, tohle nic. A já teda to ještě zkusím. Jo, a teď. Tak jo, tady nemají vůbec obranu. Wow, tak ty dám. Vidíte ten první, jak má level 60. To je ten takovej s těma rohama. Ten je legendární. Ten 40, ten druhý, ten je taky dobrý. Ten je robot takovej, ten svůj, 40 taky. Ten je trochu dobrý jako ta level 20. Ta level 20 taková hlupostřelka. Ano, já už jdu. Ten legendární strašně hodně bere. A tady to, jak udělal tu vlnu, tak to udělal on. A mu vlastně tolik hodně moc bere. 3000 bere, což je jako dobrý. A za 150 diamantů, tak můžete si vytočit nějakého jako bojovníka. A máte někdy takový štěstí, že s vám vytočí ten legendární. Takže jako to je dobrý. Jestli se to seká, tak nemám se, nevím. Tak. Takový. 23 000. 1002.
čistě. Ale já to mám plný. Smeč. Tady si můžu dát pak ještě třeba tady nakoupit obranu, nebo prostě tady nějaký věci si musíte nakupovat v shopu. Tady, to je v rohu, dole. A tady máte třeba úkoly, jako. Třeba já mám tady Mana Vault, level 12, a mám na level 7. To vám najdu, to je podle, jo, tady to. Tady to mám na level 7, to potřebuji na level 12. A pak budu mít, počkejte, já si koupím diamondů, což mám 140, ale to bych měl za to 40 už pořádného nějakého asi to. Tady, jo, tady více za 150, pak třeba tady za, takhle můžete dát nějaký slimy. A ty jsou taky k něčemu dobrý. Já vám ukážu k čemu, jako, počkejte, tady myslím, jo, tady. Když mám, ukážu tady třeba. Tak to můžu dát takové slimy. A když udělat tohle, tak se vám trochu jako vylepší. Takže to je dobrý k něčemu taky. A ten legendární já hlavně jeho vylepšu taky jiný, ale hlavně jeho. Ten je nejdůležitější, takže hlavně i tu 20, protože to je slabý, takže já vám ukážu ještě pár těch nějak těch ta vlna prostě bere strašně moc. Nevím proč, ale... Je, oni mají sněhuláka. Ten je taky dobrý. Sněhulák. Panda je taky dobrá docela. To je takový tank. To je dobrý. To jsme dali v pohoutinu. Na to pojďme. Je v pohodě to dám. Vám ukážu takový to. A já hraju jinak proti hráčům. Já vám ještě ukážu pak třeba jeden zápas. On je sám. To nevadí, to dá. To určitě dá. On má někdy i takový kouzlo, že když on se proměňuje. Počkej, takhle, vidíte, on se promění na tady toho a když se promění, tak prostě dostane životy plný, takže on je jako dobrý. Je fakt jako používají hráči, jo, takže já jsem měl fakt na něj jenom štěstí, to mě vykučil kámoš, ale je to dobrý. No, já vám ještě ukážu teda, počkejte, já tady mám vlastně, jo a tady když vám někdo zemře, tak vidíte, že oni se tady jako healujou, prostě, že mají na to čas, třeba 8 minut, 1 minuta, jo. Já zatím budu hrát proti hráčům, protože to dá tady tam pohoučovat. Teď se bude úplně něco jako. Když se vidíte, že už mají polovinu. No, skoro všichni jsou mrtví, jako, takže jako. No.
tak to jsme vyhráli úplně lehouce. Takže je to dobrý. Fakt dobrý. Je dobrý, že třeba můžete tam poslat jenom jeho. A prostě všichni jsou mrtví. Prostě jako. Takhle pak si třeba můžete upgradenout. Třeba ne, já vám to ukážu. Když se upgradenete a vidíte, máte nový. Já to mám na zlatý. To je jako taky dobrý. A tady si můžete, jak jsem vám ukazoval, tak tady máte třeba, že můžete ještě 4 tyhle obrany do 80. Já jsem už nějaký udělal, tady nějak jako v rohu jsem potřeboval. No. Počkejte, zkouknu ještě kolik? 6 minut. Já to zkusím. Počkejte. Já vám ukážu jenom nějaký takový jako to. Třeba tady problém. Třeba tady a tak. Prostě tady máte prostě takový úkoly nebo něco takového, kdybych to řekl. Tady prostě budete tak prostě to. Tak já vám ukážu ještě 2 bitvy a už to ukončím. 11 minut, no, tady. Končíme za chvíli. No, to je dobře mu bereme, ale to je jako první kolo, Málo jsem vydělal, ale takhle prostě, že můžete bojovat i proti ním. Teď to je proti hráčům prostě, tam to zabojovat si, nebo prostě nějak, no, jako, tak dobrý. Ještě pak jeden a už to ukončím. Je tady tom. Ještě kde? Tady tam ještě budu proti hráčům. Naposledy a už. Nevím, jestli ho dám, ale já musím ho dát. Nevím, ale jako vypadá drsně. Ale mám lepší ty stěny. Že on má takový, to jsou, to vemete, tak to jsou páky, a mám 6. Takže hned za těma jsou tyhle, takže jako. Ale jsou stejně jako dobrý docela. To zabijem tam. A vidíte, tam je už jenom jeden, tam ta zemřela. A oni byli jako docela i dobrý. Takže jako, vidíte. A on si to dal dobře. To dal ještě tam. A tady do rohu. To dobře to dal. A to stíhám. To určitě stíhám. Tak jo. Vidíte, že jsme hráli. Jedna neumřela. A tak jo, já se ještě rozloučím.
Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a koment nějaký hezký. A čau.